Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Na základě státního rozpočtu pro letošní rok, který vytvořila ještě předešlá vláda hnutí ANO, ČSSD a KDU-ČSL a který předložila současná vláda Andreje Babiše, půjde 11 miliard korun pro takzvané neziskové organizace. Naše hnutí SPD se snažilo naším pozměňujícím návrhem v rámci hlasování o rozpočtu tuto částku ponížit, ale byli jsme ostatními stranami přehlasováni. Naše hnutí SPD má totiž jako jediná parlamentní formace přímo v politickém programu zrušení státního financování všech neziskových organizací s politickým programem. Máme na mysli neziskovky, které mají v programu přijímání migrantů, integraci migrantů či různých menšin, multikulturalismus, propagaci Evropské unie, propagaci islámu, genderovou politiku a tak podobně. Neziskové organizace, s kterými nemáme problém, jsou ty, které se starají o staré lidi, o děti a tak podobně. A navrhujeme, aby ty obrovské peníze, které v současnosti dostávají české politické neziskové organizace, se ve státním rozpočtu přeskupily směrem na navýšení důchodů, podpoře rodin s dětmi a dostupné zdravotní péči pro všechny občany. Navíc navrhujeme, aby se veškeré neziskové organizace, financované ze zahraničí, ve vyšší hodnotě než 500 000 korun ročně, veřejně sami ze zákona označily za organizace financované ze zahraničí, aby všichni občané věděli, čí zájmy hájí, abychom věděli, odkud vítr vane. Dále navrhujeme, aby neziskovky financované z veřejných prostředků podléhaly kontrole Nejvyššího kontrolního úřadu, což dnes ze zákona není a neziskovky se tomu brání. Mnohé dostávají 100 miliony z veřejných prostředků, včetně těch, které integrují migranty. Jejich hospodaření nespadá ze zákona pod kontrolu Nejvyššího kontrolního úřadu. Pokusili jsme se to prosadit, ale nenašli jsme ve sněmovně podporu ostatních stran. Toto téma evidentně nezajímá ani premiéra Andreje Babiše. A já vás proto nadále prosím o podporu našeho hnutí SPD. Budeme nadále ze všech sil prosazovat náš politický program. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, abyste dozvěděli informace, které nezaznívají česky zmanipulovaných a prohraných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji vám, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.